zjistil, že současných 3,2% a 5,15%. A Chen Ying sdělila, že Čína vždy svědomitě plnila povinnost platit příspěvky OSN, aby podpořila klíčovou roli OSN v mezinárodních záležitostech. Hong Chun-jin zároveň poukázal na to, že Čína je stále rozvojovou zemí. Do konce roku 2010 měla Čína ještě 150 milionů chudých lidí podle normy chudoby OSN. Mezinárodní společenství by nemělo přehánět mezinárodní závazky na Čínu jen kvůli jejímu HDP. Mezinárodní zdravotnický odborník nedávno oznámil, že se do Afriky dostalo mnoho padělaných léků vyrobených především v Číně. Ale toto tvrzení dnes rozhodně odmítla mluvčí čínského ministerstva zahraničí Hua Chunying. Uvedla, že tato zpráva je neopodstatněná. Hua Chunying dodala, že Čína vede s africkými zeměmi aktivní spolupráci v oblasti zdravotnictví a stále hraje důležitou úlohu v zlepšení zdraví Afričanů a zvýšení zdravotnické úrovně afrických zemí. Hua Chunying mimo jiné sdělila, že Čína pomohla africkým zemím v postavení nemocnic a založení zdravotnických středisek pro kontrolu a léčbu malérie, poskytla Africe léky a zdravotnické vybavení a pomohla africkým zemím ve školení zdravotnického personálu. Čína rozhodně bojuje proti výrobě padělaných léků. Přeje si, aby zahraniční dovozci pořizovali léky z legitimních zdrojů. Čínské průmyslové podniky v listopadu udržely zisky 608,5 miliardy, to je nárůst o 22,8% oproti loňskému roku. Tempo růstu se zvýšilo o 2,3% oproti minulému měsíci. Situace čínských průmyslových podniků se neustále zlepšuje s oživením čínské ekonomiky. Zisky čínských průmyslových podniků rostly od září pro 3 po sobě další měsíce. 26. prosince byla pořádána tisková konference ohledně situace zdravotního stavu obyvatelstva a zdravotnictví. Náměstek ministra zdravotnictví Chang Mao řekl, že v roce 2010 čínská průměrná délka života dosáhla 74,8 roku. V roce 2011 úmrtnost matek poklesla. Stejně jako dětská úmrtnost, zdravotní stav obyvatelstva se stále zlepšuje. Největší světový zdravotnický systém poskytuje základní zdravotnickou péči všem obyvatelům země. Situace se zlepšuje ze dne na den. Čína dokončila navigační systém Beidou, který poskytne uživatelům z Číny a sousední zemí různé služby, včetně družicové navigace. Podle odborníka je tento systém stejně technicky vyspělý jako americký globální navigační systém GPS. Tuto zprávu dnes oznámil šéf oddělení pro čínský družicový navigační systém Zhang Chengqi. V roce 2012 vypustila Čína celkem 4 rakety se 6 družicemi, které dokončily vytvoření navigační sítě. Série opatření byly poniknuty k zdokonalení stability a přesnosti tohoto systému. Systém Beidou pokrývá oblast v intervalu 55 stupňů až 180 stupňů východní délky. Zhang Chengqi se domnívá, že navigační systém Beidou umožní uživatelům lepší služby a nové zážitky. Nová japonská vláda bude nadále respektovat projev Tomichiho Murayami, to prohlásil nový japonský ministr obrany Yoshihide Suga v Tokiu. Na tiskové konferenci Yoshihide Suga uvedl, že v roce 2006 japonský kabinet pod vedením Abe Shinza prohlásil, že respektuje projev Tomichiho Murayami, nová vláda bude nadále podporovat politiku obsaženou v projevu. V srpnu roku 1995 tehdejší japonský premiér Tomichi Murayama vydal projev, ve které přiznal, že Japonsko se řídilo špatnou politikou a vydalo se válečnou cestou. Japonsko by se mělo poučit z historie, učit mladé o válce, aby již nezopakovali stejnou chybu. Egyptská nová ústava byla schválena. Prezident Mursi 26. prosince podepsal prezidentský dekret. Oznámil, že nová ústava vstoupila v platnost. Mursi vyzval všechny politické síly v Egyptě, aby se zapojili do národního dialogu kvůli udržení národní stability.
Návrh nebyl přijat opozicí. Ta označila návrh dialogu za směšnou frašku. Vyzval lid, aby 25. ledna demonstrovali. Zástupci opozice řekli, že budou pokračovat v boji, dokud nebude nová ústava zrušena. Americký ministr financí Kettner včera napsal vedoucím představitelům kongresu dopis, v kterém se uvádí, že USA dosáhne dluhového stropu na konci roku a jeho úřad je to schopen nestandardními opatřeními oddalit o 2 měsíce. Podle Kettnera se chystá americké ministerstvo financí dočasnými opatřeními v souladu s americkými zákony oddalit problému úřadu. Nová opatření dovolí úřadům další dluh ve výši 200 miliard amerických dolarů. Za normálních okolností se úřadům podaří oddalit svůj default o 2 měsíce. Ale vzhledem k nejistým daňovým podmínkám v roce 2013 bude tato doba kratší. Posloucháte čínský rozhlas, vysílání, se kterým nejste nikdy sami. Je s vámi 1 300 000 000 lidí. České vysílání čínského rozhlasu do zahraničí. A mezinárodním událostem. Milí posluchači, dobrý večer. Tady je čínský rozhlas pro zahraničí. Vítáme vás při poslechu našeho poznámku. Dále si poslechněte podrobnosti. Čínská první letadlo Loc Liaoning byla letos zprovozněna. Čínské štěhačce se také úspěšně podařilo odstartovat a zase přistát na první čínské letadlové loď Liaoning. Díky zvýšení čínské mořské vojenské síly se čínská obrana a vojenská výstavba prudce zlepšuje. Gesto veditele letadlové loď, které znamená umožnění vzletu se starou velmi populární v Číně. Ostrovy Diaoyu a mořské zájmy přilákaly značnou pozornost Číňanů. Mnozí čínští vojenští nadšenci jsou hrdí, že od letošního roku má i Čína letadlovou loď. Občan z města Guangdong, Ren Yingtao, konstatoval. 我就感觉我们国家的这个海军确实是很强大了，我感觉。 Cítím, že naše námořnictvo je velmi silné. Společná bojeschopnost čínského námořnictva se neustále zlepšuje. Politický komisař čínské letadlové loď Liaoning mi uvedl, že po zprovoznění letadlové loď se bojová schopnost čínského námořnictva prudce zlepšila. 航母的交接入列对推进海军的战略转型建设起步西南尼斯特拉格迪斯克和罗斯威尔清洁和农业市场主要的主权安全和发展力都将起到积极的作用。清洁斯基哈斯 15 podařilo odstartovat a zase přistát na první čínské letadlové loď Liaoning. Proč chce Čína vystavovat letadlovou loď? Vysvětlil mluvčí čínského ministerstva o pláni Geng Yansheng. Důvodem zprovoznění čínské letadlové loď není ohrozit další země nebo myšlit na jinou zemi. Ani to není vojenský závod. Vystavba letadlové loď Číně plňuje potřeby státní obrany. Velitel americké pacifické námořní flotily Samuel Block Montreal konstatoval, že kdyby byl na místě Číny, zvážil by také vystavbu dalších letadlových lodí.
Letadlová loď se stala oblíbeným a populárním symbolem. Hlavním důvodem je vyjádření hrdinosti a také poukázání na to, že Číňané věnují víc pozornosti mužským zájmům. Ostrovy Diaoyu se také staly důležitým a často skloňovaným bojem, který letos přilákal více pozornosti. Učitelka paní Peng, která pracuje v Pekingu, konstatovala. 我一直都很关心钓鱼岛的局势。钓鱼岛虽然领土很小，但这是我们国家的领土，你说一毫都不能侵犯的。我们国家的领土。Stále věnujeme pozornost situaci kolem ostrovů Diaoyu, i když jsou ostrovy Diaoyu malé, jsou staré územím a Číny. Nikdy nedovolíme, aby další země porušovaly suverenitu našeho území. Náměstek velitele čínského námořní flotily ve východu čínské moři Qiu Yanpeng řekl. 钓鱼岛几期复苏岛屿，自古以来就是中国的固有领土。中国海军在本国管辖海域上。Ostrovy Diaoyu a jejich přidružené ostrovy jsou starým čínským územím. Kontrolní plavby čínského námořnictva ve vlastních vodách jsou zákonné a správné. Bránit teritoriální vody Číně, chránit národního námořní práva a zájmy, to je svátá povinnost. Nemůžete naladit české vysílání čínského rozhlasu do zahraničí? Nedaří se vám polapit a zkrotit krátké vlny ve 20 hodin středoevropského času? Nezoufejte, máme pro vás nový tip, a to v čase od 11:30 do 12:30. České vysílání čínského rozhlasu do zahraničí na frekvenci 1458 kHz. Dobrý den, vítám vás při poslechu pořadu 900 čínských věd. Jsem moderátorka Molly. 大家好. Ahoj, já jsem Petr. V minulé lekci jsme mluvili o informacích vztahující se k mateřské školce. Například pokud se chcete zeptat, jestli tady kivadlový autobus, řeknete 有没有班车? 有没有班车? 班车, kivadlový autobus. 班车. 每天几点接送? 每天几点接送? V kolik hodin každý den? Mohu přivést a vyzvednout dítě. Jí dian. V kolik hodin? Jí dian. Jie song. Znamená přivést a vyzvednout. Jie song. Duan wu jie. Women fang san tian jia. Během svátku tratích lodí máme 3 dny volné. Duan wu jie. Women fang san tian jia.